Ahoj, dnes vám poradím, jak zapojit všechny konektory na základní desce a celkově, jak připojit počítač, když ho třeba koupíte nový. Pro ukázku jsem vzal tady můj starší počítač, kde už mnohý ty konektory nejsou, ale pokud jste třeba koupili nějaký starší, tak abyste věděli, co a kam zapojit. Takže jako první, tady máme napájení, napájecí kabel. Ten se dává sem. Častý problém je to, že tady máte napájecí zdroj a když ten počítač koupíte, tak ten zdroj tady má takový vypínací tlačítko. Tohle, když je vypnutý, je to na té nule a i když máte všechno zapojený, zapnete ho zepředu, nefunguje to. Tak je problém tady, jo? Tak tady nezapomeňte si to dát na tu jedničku takhle, nebo na to nule, jedna. Tak co tu máme dál? Ta deska je tuším z roku 2008, jo, tak abyste se nelekli, že tady jsou konektory, které jste v životě neviděli. Já už taky se na ně pamatuju tak jako letmo, protože dneska už ani nekoupíte ty zařízení, které tam jdou zapojit. Takže máme tady takovou epesní retro klávesnici. Samsung. Tu zapojíme pomocí tady toho PS2 konektoru. Tady je vidět klávesnice fialová. Takhle by se to zapojilo. Jo, já dokonce tu klávesnici mám tak starou, že mám ještě tady ten konektor. Jo. Musel jsem si koupit, potom co jsem koupil tuhle desku, tady tu redukci a tady to takhle propojit, aby to fungovalo. Jo, takže to by se zapojilo sem, tady do té klávesnice. Tak, pak tady máme retro myšku. Ta ještě normálně nemá ani kolečko, ale má jenom takhle přepínač. A třeba nahraný Unreal Tournament, to bylo super. Jo, to má opět tady ten PS2 konektor, to by se dala tady do té myši. Jo, tady to bylo dobře vidět, že tady je šipka a tady je takový zobáček, jako takový výkus, takže tam by se to zapojilo. Tak jako další, tady máme DVI konektor, to je tady ten bílej. Ten měli novější monitory, novější v uvozovkách. Jo, takhle se to zapojilo. Mám tady jenom kabel. Monitor už nemám s tím. Takhle se to prostě zapojilo. Musíte to i přišroubovat. Z druhé strany to bylo v monitoru. Tady to bylo to samé. Tak, dalo se použít i tady ta redukce. Tady do toho konektoru VGA. Já to teď mám tady přesně obráceně. Jo. Tady mám tenhle konektor, který je stejný jako tohle. Jo, ale tohle se dávalo do monitoru a pak se dá použít vlastně tenhle kabel. Vlastně jste to mohli zapojit i do staršího monitoru, když jste měli jenom tady to zapojení. No, tady ten modrý VGA, ten už připravoval jsem se na tohle video, ale opravdu jsem už ho nemohl najít. I když těch zásob mám doma docela dost. No. Tak je dobrý, že tady ta deska, kromě tady těch starších konektorů pro monitor, má i HDMIčko, což vlastně už je moderní konektor, který funguje už i dneska. No, to se prostě zapojí sem. Tady do toho. Z druhé strany dáte, to je vlastně to samé, z druhé strany zapojíte do televize nebo do monitoru. Některé monitory umožňují i dva vlastně připojení, dvě připojení. My třeba to máme, synek má ve svém pokoji PlayStation, počítač, má jeden monitor, má to takhle propojený, jenom si to vždycky, který zařízení si apne dřív, tak tomu se ten vstup přepne, jo. Takže
Super, nemusíte mít, když máte dvě zařízení, dva monitory k tomu, jde to takhle jednoduše. Tak co tu máme dál? To je digitální výstup. K tomu je takovýhle kabel. Jo, optika. To byste zapojili, to já jsem měl. Tohle, měl jsem tady domácí kino. Měl jsem to propojený přes to a ten zvuk opravdu byl lepší než standardně tady přes těch 6 konektorů, které slouží pro připojení reproduktorů, většinou přední jsou ty černý, zadní jsou ty zelený a pak tuším růžovej, jenom mikrofon, tady ještě máte nějaký další, co můžete zapojit. Jo, tady klasicky USBčka a tohle klasika ethernetový kabel, zapojíte z druhé strany, tady to se cvakne do routeru a počítače na netu to frčí. Tak potom tady ty sloty a vlastně díky tomu, že tam na té desce je integrovaná grafická karta i zvuková, tak já nemám potřebu, tam to mám takový pokusný komp, kde taky jsem dělal některé návody, není potřeba tady dávat grafickou kartu nebo zvukovou. Tady jsem měl dokonce i televizní kartu, přes kterou jsem stahoval videokazety. Jo, kdyby vás zajímal návod, tak můžu taky sem ho přidat. Ale mám to jenom fotonávod, nemám to jako video zpracovaný. Tak jsem rád, že jste dokoukali až sem. Pokud vás cokoliv zajímá, takhle co se týče zapojení počítače nebo těch starých konektorů, tak určitě napište do komentářů a příště se budu těšit u dalšího návodu. Ahoj.